byla hodně vyrovnaná jízda. Takže kategorie Elitmen na trati. Vždycky mi to pustí, takže vám to ani nestíhnu říct. Takže první místo 16. A to je naprosto jasný. BMX byly na Matěj Chalupný. Fakt tam, wow, Tom Virgil, krásný podjetí. Opět zopakoval tu svoji frézinku z předchozí jízdy. Takže z posledního skoro na třetí místo. Stále na první místě. Matěj Chalupný, fakt je tam 71. A to je cigánek Lukáš. Pak je tam Honza Svoboda z protivína, pak je tam domácí Tom Virgil, který předvedl nádherný podjetí v první klopince a pořádně tam klukům rozhodil sandál. Takže první místo stále Matěj Chalupný, pěkná technika, dojde nám to do cíle, druhý místo 71.